25 československých Minecraft youtuberů, 5 nejšilenějších miniher a výhra 500 korun. To je vše v tomto jednom videu. Ještě nezačneme, dejte určitě odběr, protože tyhle šílené projekty budou určitě často. Jako první hru zde máme červená a zelená. Jednoduše, cíl je se dostat ze startu na konec. Když je zelená, hráči musí, ale když červená, každý hráč se musí zastavit. Začínáme, tak to se radikálně fajn. Pauzrejme. Jestli se mi podaří neumřít jako první, tak jsem vyhrál event. Teď. Tak, jdeme na to. Okej, asi se nikdo nepol zatěl. Zatím nikdo, výborně. Pojď, jo, my se vlastně nemůžeme hýbat. Okej, furt nikdo. Trošku azun, ale já nevím, jestli má nějaký ping. Teďka dáme oranžové, tak uvidíme, kolik lidí se chytne. Tak jo. Okej. Nic, nikde jsem nebyl. Okej, okay, no, to se chytili asi... úplně všetci. Tak jo, dáme zelenou, jo. Tak teďka dáme červenou, že se někdo chytne, jako jo. Azun, ne? Azun? No tak, když jsi ho viděl, tak bohužel. No, chlape, bohužel. Jo, easy. Azun první, dobrý, vyhrál jsem easy. Ok, tak jdeme dál. Ok. Easy, měl bych vyhrát. Jedna minuta a půl. Jo, to je pohoda. Okay. Dáme oranžovou. A tady, poplík, já bohužel. Ano. Okay, bohužel. No tak teď jsem zase málem běžel. Hoši, pojďte, oranžová. O, nevymaz. O, MegaHyper. No, je mi to. Tak to máme první minihru. Jako další zde máme přikážkou drávu. Hráči se musí dostat na konec a posledních pět vypadává. A jdeme okay, na to, Okay, takže už hráči teda skáču. 3, 2, 1, no úplně v pohodě. Okej, víc Pikachu teda vedě, už je celkom daleko. Pikachu je teda prvý, už to bude mať už iba dva jumpy oddělí a od finishu, okej? Okay? Už to jeden má a Rizrik bude druhý. Já tady přesně nevidím, takže třeba sem. Posledních pět vypadává, tak budu doufat, že nejsem v posledních pěti. Ježiši. Hezky pěkně. Už to budeme teda čtvrtý a pátý za chvilku. Dobrý, tak, okay, teďko už to hodně určené, takže teďko už by to mohlo dát hodně lidí, konečně. No dalo to 5 lidí, okej, okay, já jsem pozrela na začátek, tam bude asi, předpokládám, veľa lidí, okej, okay, tu je Van, okej, okay, je celkom vo vedení. A Van padá. No, tady toho ledru se hodně bojí, tak myslím, že bychom to mohli ulehčit. Jo, můžeme to ulehčit. Výborně, teďka už to musí trát. Já se potím, nevím jestli je to tím, jako, že se potím, jakoby kvůli tomu, že mám rýmu, nebo kvůli tomu momentu, ale asi oboje. Ježiš, já jsem, no tak co to tohle bylo? Ok, Leiri padá, not Greg, a tiež padá. Ok, tak myslím, že tady to teda ulehčíme. A, dá to, rozhoduj se o dost. Ooo, oh, on je dal to. Aha, nějaká silnice. Jo, let's go. Teda, nevím jestli jsem měl jít sem. Finish. Jo, dobrý. Ok, a mrkvý. GG. Ok, bohužel. Bohužel. Jako další zde máme opravdu rychlou minihru. Každý hráč dostane knockback stick a první tři dostávají ban. Zatím mají teda knockback 1, ale když tak jim potom dáme dvojku, takže to bude fakt zajímavé. Budu to hrát prostě na safe, nechci bojovat. Vyhrává Abus, vyhrává Abus. Oh, to bylo těsný. Ok, kámo, ok, Irox si zase umře a... jsem to radši jumpoval. Ok, jeden. Ale Adias mu dává. Já bych dal challenge, že kdo dá jako první kill, automaticky se posouvá do dalšího kola. Ano, napiš to. Ok. Teďka to bude docela zajímavé, tak uvidíme. Podle mě tu začnu celkom už fighty, tu asi začnu fighty. Tady na Rallyho. Tak to sleduj. A tady, už se něco děje. Okej, tu už jsou trochu jakože hroty. Jakoby, kdybych jako šel na ní, tak by to bylo jakoby už dva potom, jako kdybych jí schodil, ale ona teoreticky může schodit i mě.
potřebuji, aby Alisha dala od toho kraje, protože ona takhle se prostě může natáhnout a takhle mě skodit. Pokud dáme kill, dostaneme se automaticky do druhého kola, jako to je hezký, no. Ale jako... Kdo vyhrá? Okej. Okay. Oh, GG. Vypadal. Okej. Okay. GG. Tak to máme. Okej, okay, tady bylo hodně, to bylo hodně šílený tady to. No. Předposlední minihra Glass Bridge. Cíli se dostat nakonec, ale každý hráč bude muset přijít do skla. Vždy jen jedno sklo je správné. Tak já skočím rovnou tam na tempo. Odporučujeme se asi na tu pravou stranu zkusit. No. To je... Ne, je to pravá, to vím. Ten na levá. Levá. Ahoj, ne. Běž, Vane, pěk 500, prosím, běž, Vane. Možná levou, já už jsem tu cíl, ale nevím. No, pravá to je. Škoda. Za mě by měl skočit jinou už teďko. Kdo se obetuje? Kdo se obetuje? Ty laví, Stevek, daj laví. Ne, Stevek, daj laví. Poslední, kdo jde, poslední. Kdo dává? Kdo nevyhrá, tak šup. Oh, týpek to... Velkolepé finále o 500 korun. Hide and seek v tomto obchodě. Jdeme na to. Tak hele, tak já bych to viděl, že já půjdu teda nahoru a ty budeš teda to projedeš, projedeš tady drádové, jo? Okej. Tak jo, tak jdeme na to. Tak hodně štěstí, jo. V prvom obchodě nikdo není. Je tu veľa banerov, kámo, tu se někdo může úplně perfektně schovat. O, tady mám nejk... Mrkvy, bohužel. Vypadává. GG. A Rilly, pojď sem s drámy. Kde? Pojď sem Rilly. Sušit straja. Jackpot. Všetci tu boli. Já mám i Rizlíka. Okej, okay, už bavám na Rizlík. Pojď. A Van vyhrává. Van 19 vyhrává, no GG. GG. Gratulujem teda Vanovi a yes.